Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa z Robloxu. Je to o hře Grow a Garden, kde budeme pěstovat a starat se o rostlinky. Určitě ji znáte, pár známých youtuberů už ji natáčelo. Tady si koupíme nějaké seedy, třeba mrkev. Opět to ještě nemám, protože teď jsem teprve začal hrát, ale určitě můžete napsat do komentářů, jestli chcete pokračování a jestli vás to bude bavit. Určitě dneska i někomu ukradneme nějakou tu zeleninu či ovoce. A máme tady mrkev, které jsou trošku větší. Tady u tohohle to prodáme a snad si vyděláme dost peněz. 54. To není moc. Koupíme pár mrkví. Tady to zasadíme do tohohle políčka. Krásně symetricky, aby to bylo krásně srovnaný. Tady už nám krásně vyrostly mrkvičky. Tady bude nějaká 37. A to už je dost dobrá výplata. To by se nestyděl. Málo kdo. Zkusíme jednu tu jahodu. A zbytek samozřejmě mrkve. Aby jsme tu jahodu určitě zasadíme tady. Protože si uděláme tady to políčko jahodový. Tak teď jsem to moc symetricky teda neudělal, ale to nevadí. Ty mrkve stejně rostou hodně rychle. A jestli budete chtít třeba pokračování, tak určitě dejte vědět do komentářů. A určitě dáme pokračování. Kolik má? Skoro vyrostla jahoda. A už mám dost peněz na další jednu jahodu. A ještě jednu jahodu jsem koupil. A zbytek samozřejmě mrkve. A už jsme to vyprodali. Ty, brďo, tam má bambus. Ale místní tady docela mají. Zahrádky docela slušný. Samozřejmě přidáme tady knihovky. A tady dáme samozřejmě ty mrkve. Jahůdka. No nic moc, hele. Jahoda. Kolik za ní? 14, tak to. Je docela nic moc. Mrkve jsou taková jistota. Zboží. Dáme celý inventář. Máme nějaký peníze. 36 akorát. A už nemají mrkve. Nebo borůvky. Ty bláho. No. Si je na čase někoho okrást. Máme ještě jednu jahodu, kterou určitě prodáme za dost. Kolik za ní? 14. Tak to je docela nic moc. A, jsme tady zpátky mrkve. To je taková jistota. Tady dáme k jahůdkám. A samozřejmě mrkve. Jistota zboží. Tohle by mohla být dobrá výplata. Zapade. Necelé. To ujde. Jsme zase vyprodali mrkve. Tak, krásně. Mrkve.
celý. Inventář. A máme. To už bychom mohli koupit. A 400, tak to... tak to není pro nás. Určitě tady tu hru si určitě zahrajte, nebo určitě jste ji hráli, když ji aktuálně hraje půl milion lidí. Ale je to fakt dobrá hra. Ještě když máte Robuxy, tak se dá dobře vytrolit lidi. A já si myslím, že je na čase. Takzvaně trošku potrolit lidi tady místní. Vezmu si tady tu jahodu. Pokud se mi to podaří. Tak ne. A už. Celý inventář. Budeme mít slušnou výplatu. A tady bych, možná tady tomu, bych něco ukradl. Asi má něco vzácný. Tady, hele. Hele, tady má jakou. Hele, ukradneme mu to. Oh. A zdráme. Zdráme. Oh. Jsem odpojil. Jsme ukradli. Oh. Dragon fruit. Tak to bude cenovka určitě. No. To si musím dát do oblíbených. Ty bláho. To jen tak neprodám. Možná jsme se mohli kouknout, kolik za něj. Takže se nespletu, ale potom ho neprodám. Kolik za něj? 3 miliony! Tak, já si myslím, že jsme si dneska vydělali. Hodně v pohodě. Až to frajer radši odpojil, protože se bál, že mám nabito. Určitě dneska někomu ještě něco ukradnem. To tady asi tady to možná střihnu, abyste nemuseli vidět, jak prodávám všechny ty jahody postupně. Takže lidi, jsem zpátky, chvilku jsem byl off-screen, nebo chvilku jsem musel jít pryč a stalo se to, že jsem dostal psa. Jo. A dostal jsem i králíka, takže... počkej. Ne. Dostal jsem i králíka, takže nevím, jestli má smysl pokračovat v té hře, když už všechno mám víceméně. Můj bankovní účet je taky docela slušnej. Mi tady pomohla jedna holka z Česka, tady je Ricky, tady ta. Takže myslím, že jsem asi dohrál tady tu hru. Ne, sorry, jestli dělal srandu. To je teď pokračování. Rád ho natočím. Oh shit. Ty jo. Má psa. Já mám tady jenom králíka. Ale vůbec mi to nevadí, ale tak jdem nakoupit nějaký semíka. Všechny jsou tady, hele. Ty krása, teď mi to hodně usnadnili tu hru. Kolik mám peněz? No, ještě 100, ježiš, to je úplně neskutečný. Tady si uděláme nový závod. A ještě tady máme rajčata. Ty si dáme tady. Ten pes tady samozřejmě musí jíst, tak snad si něco dá. A můžeme určitě ještě něco někde ukrást. A kdyby to bylo málo.
Kdyby náhodou prostě... Kdybychom chtěli krást ještě něco. Ale nevím jak to nějak sejvnout. Snad se mi to neprodá, no, když takhle. Zkusíme to, no, když tak. Ne, dobrý. Perfektní, hele, perfektní. Ale stejně to nebylo moc peněz, když si to tak vezmete. Nic tady není. Všechno je... Koupíme tady borůvky, vykoupíme tady salikám. Mrkve, taky. Koupili jsme krám. Tady to máme, co tady máme? Jo, ty rajčata, a tady máme tulipány. Teda, slunečka. Co to je? Dandelion, ne? Jo, tak napište do komentáře, co tohle je za kytku, protože teď si nejsem upřímně jistý. Upřímně teď nevím, co to je za kytku. Hlíka. Ještě bychom měli tady mít ty semítka. Tady máme políčko a ještě tu mrkev. A jo, rozházíme tak na náhodou. To zajíčka si asi dám taky do baťů. Ten není úplně nejlepší. Ten vám jí mrkev, takže to není úplně to, co chcete. Většinou. Možná tady bude něco, co můžeme zasadit. Tyhle tady, co bych to rikstoknul. A to už na Robloxy. Tak budeme se podívat, co tady máme. Tady tohle určitě ne, tady to určitě nemáme. Co úplně chce nic. Jo. Tak to ti určitě dám. Můžeme se ještě podívat, co tady máme. 50 000, ale co z toho ti může být? No, nic moc. Co máme tady? Jo, tady máme na to zalévání. Tady hele nějaký sprinkler, ale ten už je hodně nějaký profesionální. Ty bláho, no. Že bych sem ještě něco ukradl? Nějakou raketu? Teď asi ne. To když tak v příštím díle, že bych nabil zase Robuxy a bychom ukradli celý server. To nemáme tady nic. Máme hele jahody. Ale tady ty rajčata rostou, teda borůvky, pardon. Tady jsou hodně jahody. Já jsem teda položil docela nešťastně. Jsem si tady měli zahrádku dělat tady. Ale můžeme nějak přesunout. Je! Nevadí. Já jsem to smazal, jsem nechtěl. Nevadí. Nevadí, nevadí. Máme inventář a máme kolik peněz? 585. Tak to je dost v pohodě vyplata. Nemáme tady něco? Jaký bambus nebo něco? To tady bude až za 4 minuty, ty brdě. No. Tak. Asi počkám ty 4 minuty a pak se vám no, že jsem to, tak já to dopověděl, ještě snad ještě jednou. Ale tak za ty 4 minuty, až to bude restoklý, tak se vám ozvu. Tak se zatím mějte. Tak jsem zpátky, mám tady, byly tady jenom seedy na bambusy, takže ty si zasadíme a... O, tady. Viděli jste to taky? O, to bude bambus.
prase. Velký. To snad bude drahej, abych si mohl koupit pak sprinklery. Já jsem mohl koupit sprinklery. To je největší bambus. Širokodál. A tady, když jsem chodil po tom serveru, tak jsem se zamyslel, že bych mohl ještě někomu něco ukrást. A mohl bych tady tomu frajerovi ukrást tenhle ananas. Že bych mohl takzvaně trošku jakoby fásnout. Ale bojím se, abych nevzal nic jiného. Tak možná mohu tady fásnout trošku. A vzal jsem asi něco jiného. Co jsem mu vzal? Mám, že jsem mu nevzal jenom nějakou jahodu. To má samý jahody. Jahody. Tyjo, já jsem mu vzal jahodu snad. Tak, dostal jsem ještě od té frajerky normálně kaktus, tyjo. Takže to je frajerka, tyjo. A ananas jsem mu nakonec tam tomu klukovi ukradl, ale no nic. To se trošku nepovedlo, to byla docela špatná krádež, ale 90 000 je hodně v klidu, vyplata. Ale tady to je největší raketa, co tady mám. A to jsem pyšnej. Bylo životní krádež. Tady sklidím ještě tady ty pár bambusů a... Takže asi to bude vše pro dnešní video. Díky, že jste koukali a mějte se. Čauec.